This is Flight Viceroy requesting taxi to runway. Over. Affirmative. Yep. Taxi to the runway. Viceroy, roger. Jsme ready, ok, pěkně. Trojka jedu. Cleared for takeoff. Left from the north at 4 knots. A nic nevidíš, žádné jiné kontakty. Kine. Pálí po nás. Ne, to jsou Dakoty, člověče. To jsou Dakoty, budu asi snazovat paragáň, no. To dvě. Dobrá. Ale já vás nevidím, kde jste. A, no. Okay. Já tě teďka taky nevidím. Ale tak je zkus táhnout dole. Jo, jsme na úrovni, táhnu za sebou bílej, mám ho v levelu. Hele, Foresty. Já vidím jiný kontakt nade mnou, takže... To jsem já. Jdu na něj. Jdi po něm. Hezky, je to konec. To jsi teďko ty za ním. No minuli jsme se, no, já byl moc rychlej. Roger, ten furt točí. Bridge half mile, out. Jo, jsou tady dva. Ne, to jsi ty, sorry. To jsem já, pokračuj. No jo, to já pokračuj. Žádnýho jiného tady nevidí. Chci je pokusit nevygačkovat. Trošku dostal něco. A udělal chybu. No. No, máte nějaký poškození? This is full ring, requesting landing approach. Okay. Full ring, roger. Děkej, neutrácí munici zbytečně. Jo, teď ho máš na lopatě. Vím, to jde. Hele, tak já ho vem. No. Jo, vem si ho. Nemá levou výštovku. Jo, vidím. No, myslím, že mu to stačilo. Tam jsou naši paragáni dole ve městě. To byl třetí a jestli bude ještě nějaký, jako nevím. Že nevidím ty rukavníky, nemám nic. Jsem za ním. Jo, už tě vidím, fuj, dobrý. No,
Jo. Zahořel. Prostě nevím, kde seš, tak já jsem za ní. Dobrá, dobrá, pokračujem dál. Zatím v cajku. Zase i ten tahák děčka. Jde po něm flak asi. Nebo po Forestovi. To je všel, no. Trefil tě flak. Ale nevím, jestli to je náš nebo jeho. A myslíš si, že on má nějaký problém, protože... Ale Němec ho trefil. Němec ho trefil. Trefil, jo, už je vidím, dobrý. Já jsem za ní trefil, ale nemůžu ho dohnat, takže... Jo. A je to. Krás. No to by mělo být všechno. Toč net směrem 260. Rozumím, 260. Já mám 3 zelený. Tak já půjdu na to druhý rameno, řekni taky.